Nejstarší říše světa. Část 28. V povídání o jedné z nejdůležitějších, největších, nejmocnějších říší starověku, Impériu Románu, tedy říši římské, jsem dospěl k jejímu rozdělení na západořímskou a východomcí římskou říši, přičemž ta západní spěla rychle ke svému konci zatímco ta východní se změnila na říši Byzantskou a vydržela ještě přibližně tisíc let. K zániku západu římské říše přispěl rozhodující měrou v pát tzv. barbarských kmenů, řečeno názvem samotných římanů, a tedy těch barbarů, a to jak z východu hudů, gótů a dalších kmenů, ze západu pak galů a ze severu germán. Dospěl jsem v časové souslednosti do doby, Kterou současní historikové nazývají s velkým stěhováním národů. Ti tehdejší vládci, ale i historikové a vůbec lidé si tento fakt vůbec neuvědomovali. Stejně jako lidé při, při konci jakékoliv velké civilizace nebo říše, neboť konec nebo zánik nikdy nepřijde naraz, nýbrž tak postupně, že si to nikdo ani neuvědomí. Posoudit se to může až dlouho po samotném zániku či jeho konci. V poslední části jsem hovořil o nuceném povolení užívání eh, z území římské říše godskými kmeny. Především to byl kmen Tervingů a to do provinzie Moézie. Dnešní část začnu tudíž pokračováním tohoto vpádu, vedoucího až k veliké bitvě. Tím, že se císař Valens zdržoval v Perzii, se kterou zona válčil, způsobilo, že nemohl zabránit průniku Gótu, jak jsem řekl. Jednalo se především o kmen Tervingů na území římské provincie. To však zbuzovalo v nemalé části římské veřejnosti, především mezi patricii a vojáky, poměrně značný nesouhlas. Četní politici a generálové totiž tvrdili, že barbaři pobývající uvnitř hranic říše se jednoho dne stanou pro římský stát velkou a vážnou rozbou. Naproti tomu byli i tací politikové, včetně samotného císaře Valenta, kteří tvrdili opak a to, že budou naopak přínosem. Jinak na tom bylo obyvatelstvo, žijící v oblastech zasažených mohutným přílivem gótů. Toto obyvatelstvo na vlastní kůži poznalo, co jsou zač. Velkou měrou rozepři mezi původními obyvateli příhraničních provincií a nově příchozícími, příchozícími Góty způsobil i rozdílný přístup k náboženství. Zatímco většina římských občanů postupně z pohanství se přemysťovala ke křesťanství, Gótové byli pohani a provozovali své vlastní rituály, mnohdy se s křesťanstvím neslužujícími. A to jen zvyšovalo napětí mezi starými a novými vrstvami obyvatel provincie. Císař Valenc obdržel ale gótský poslušnosti a respektování římského práva, takže neměl žádné obavy z eventuálních problémů. Jako obvykle měli lidé žijící v těsné blízkosti pravdu a císař někde v dálce se mýlil. Příliv Gótů během času neustále sílil. A římská administrativa neměla dostatek kapacity na to, aby tento příliv zvládala, především v plynulých dodávkách potravin. Bylo to jednak tím, že nově přišetřích bylo ohromné množství, a za druhé tím, že provinční úředníci, ale i velitelé římských posádek byli převelice hrabiví a okrádali stát o peníze i tím, že si ponechávali část z peněz určených na nákup, a další prodej potravin Gótům, čímž samozřejmě vznikl na trhu nedostatek. Dokonce byli takoví správci, kteří zásoby potravin ukradli celé a prodávali je pak Gótům na černém trhu za velmi přemrštěné ceny. A tím se Gótové dostávali do velmi svízelné situace. A podle tehdejšího historika Amiana Marcelina byli góčtí slechticové nuceni prodávat své děti do otroctví, aby jejich rody vůbec přežili. A proto není divu, že došlo ke gótskému povstání. A přesně to byl kmen Tervingů. Ti se začali ozbrojovat, i když to smlouva zakazovala. A přepadat u sedostí původních obyvatel provincie, aby se zásobili potravinami. Tamnější velitel římské posádky jmenoval se Lipicínus měl za úkol hlídat břehy Dunaje, aby se do provincie nedostaly kmeny dalších kmeny, třeba Grojtungů, kterým vstup na území říše císař Valence nepovolil. Jenomže kvůli zrůstajícímu napětí se Lipicínus obával odříznutí posádek od týlu a proto je raději stáhl do vnitrozemí a navíc měli tyto legie eskortkovat tervingy k městu Marcianopolis, kde jim bylo určeno území. Tohoto stažení římského vojska okamžitě využili náčelníci godských gold, kmenů, jmenovali se Alateus a Safrax, k přechodu Dunaje a přiblížení se k sídlům již tam usedlých příslušníků kmene Tervingů, se kterými navázali přátelský kontakt Není divu, když se jednalo o jeden národ, jednalo se taky o godské kmeny, že? po domluvě postupovali Tervingové k městu Marcianopoli schválně, velice pomalu. A to proto, aby je mohli Grojtungové dostihnout a spojit se s nimi. Když se pak Tervingové přiblížili k městu a Lipicínus věděl, že v závěsu za nimi jdou Grojtingové, zachoval se jako typický říman. Pozval do města předáky obou kmenů na hostinu jako důkaz přátelství a míru je velmi pravděpodobné, že se je zde zajmout, aby mohl kmeny vydírat jejich případnou popravou, jak uvádí některé prameny, není vyloučenost, že Lipicinus jednal dokonce na přímý rozkaz císaře Valenta. Hlavní vůdce Trevingu Fritigem, Fritigern a jeden z vůdců kmenu Groitingu Alavivus Směli vejít do města, ovšem jen s maným doprovodem, a ostatní museli zůstat asi 15 kilometrů od města, do něhož měli zákaz vstupu. No, to ty Góty namíchlo a chtěli být si vůdcům na blízku, a proto si chtěli vynutit vstup do města násilím. Obávali se totiž, a já si myslím, že právem o životy svých náčelníků, vznikla potička. A přesila Gótů pobyla římské vojáky, kteří bránili to město. Lipicinus chtěl předáky zadržet, ale Fritigernovi se přece jen podařilo uprchnout. Tato proradnost římanů pak byla přímým podmětem ke spouře. K Fritigernovi se okamžitě přidali Alateovi a Safrakovi Grojtungové a společně pak začali plenit okolí města Marcianopole nabubřelý a hloupý Lipicínus schromáždil všechny vojáky a vytáhl proti vzbouřencům, domnívaje se, že je legie lehce porazí, ale krutě se mílil. Gótové byli bojovnými kmeny a uměli válčit, takže Lipicínus byl poražen a jen velmi málo římanů se zachránilo útěkem. Tato spoura Gótů, zvláště po této porážce Lipicína, se pak rychle rozšířil na celé území, kde byli usazeni. Římské jednotky v pohraničních městech se rychle stály do opovědných sídel, na které si gotové ne se neodvážili zaútočit. Jenomže ke se ale houfně začaly předávat gotští otroci, ale i římští otroci a také svobodní tráčtí horníci, kteří byli postiženi tak vysokými daněmi římanů, že jim šlo také o holý život. V Adrianopoli působila římská jednotka složená z povinně naverbovaných gótů a na ní zautočili místní obyvatelé, tedy římané, ze vsteku na všechny góty. Následovalo to, co následovat muselo. Celá gótská legie ty obyvatele zmasakrovala a přidala se na stranu svých proti Římu. Tím, že Lipicinus nebyl vůbec dobrým vojevůdcem, a byl na hravu poražen, mělo za následek další významný fakt. A to ten, že Římané již nemohli, jako zátaras valícím se jednotkám gótů, použít pohoří Haemus, dnes to nese název toto pohoří Stará planina, kde měli vybudovaná obraná stanoviště, jenomže nyní zela prázdnotou, ty posádky ze strachu od obléhání, od nich utekli. Gotové pak nezadržitelně táhli krajinou. Napadli a naprosto zdavastovali venkovskou velmi úrodnou krajinu v Trákii, o čem psal Amianus, toto, to byl očitý svědek, ten historik Amianus Marcellus. Teď to budu citovat. Nezůstalo nic nedotčeno. Leda to, co bylo nepřístupné, nebo leželo daleko od cesty. Vraždilo se totiž bez rozdílu věku či pohlaví a všechno plálo mohutnými požáry. Byly odlečeny matky, jimž přímo od kojících prsů vyrvali a usmrtili děťátka. I ovdovělé manželky, jimž před očima pobili jejich muže a přes mrtvoli rodičů byli vláčení ještě nedospělí chlapci a jinoši. Konečně i mnozí starci, volající, že už se nasytili života, byli po ztrátě majetku i se sličnými ženami, Odvádění jako vyhoštěnci, s rukama skroucenýma za zády, zaplakavše nad spáleništěm rodového síla. Tolik psal Amianus Marcel. Císař Valens pak převojel několik legií z Arménie, kterým se v létě 377 podařilo vytlačit Góty zpět na sever. Zároveň požádal, jako východořímský spolucísař, Svého synovce Graciána, ten byl západořímským spolupřísařem, ale působiště měl ve východním Římě, aby mu poslal posily. Všechna tato vojska táhla proti Gótům, ale v počtu se jim stejně nemohla zdaleka rovnat. V témže roce se i přes svou početní nevýhodu římané z Goty střetli u místa zvaného Ad Salices, kde se zaškočení Gótové ukryli za dokonale postavenou a poslouchejte dobře, vozovou hradbu. Už tehdy, v roce 377, se používala vozová hradba. A používali ji kótové. Bitva u Arsalíces skončila nerozhodně. Nikdo nezvítězil, ale obě strany utrpěly velmi značné ztráty. Přesto se však Římanům podařilo zablokovat všechny přístupové cesty, po se do oblasti vozily potraviny, a tím hodlali góty vyhladovět. Jelikož gótů bylo strašně mnoho, poslal Valens do oblasti svého velitele jezdectva Saturnina, aby jezdci pomohli uzavřít góty v jakémsi hladovém kotli. Hladem velmi zužovaní gótové se snažili probít přes hlídanou řeku Haernus, Haemus, ale legie jim to nedovolili. A proto se gótský velitel Fritigern obrátil o pomoc na hunské a alenské jezdce, kteří se ke Gótům s vidinou bohaté kořisti připojili a drtivou většinou zaútočili pak na Saturninově novězce. Tomu nezbývalo nic jiného, než se stáhnout, aby předešel zničení svých jednotek. Záplava Gótů se pak rozila po celém obrovském území a ničila všechno, na co narazila. Veškeré trácké kraje až po, po pohoří Rodopí tak bylo vydáno na milost, či spíše nemilost, neboť opět masivně vraždili, znásilňovali a přeživší prodávali do otroctví. Římané se nejdříve chtěli bránit u města Beroja, dnes se to nazývá Stara Zagora, ale nestihli postavit opevnění a byli vyhnáni. Při stavování římských legií narazili na vojsko kmene Tajfalů, ale ti byli vedeni gótským slechtí, slechticem Farnobiem a legie porazili. V únoru roku 378 se spolu císař Gracianus schromažďující sbory k tažení na východ, musel navíc potýkat s dalším nenadálým vpádem ze severu, a to germánským kmenem Alamanů, kteří vtrhli do Rétie, což byla římská provincie u Bodamského jezera, a od něho pak na východ. Pak se císař Valens dohodl s Peršany na míru a přestal válčit a mohl přesunout značné síly na jeře 378 na Balkán. Jednalo se o 40 tisíc mužů. Valens dosadil na místo velitele již dříve odstaveného generála Sebastiana, který Gótů v okolí Adrianopole připravil v několika menších bitvách samé porážky a zatlačoval Góty zpět. Jejich náčelník a vojevůdce, tedy Gótů Fritigern, pak soustředil proti němu větší vojsko, ale opět byly Gótové poražení. Proto se stáhl Fritigern a začal sbírat do okolí Adrianopole, velké gótské vojsko, aby vyprovokoval Římany k rozhodující bitvě. Zároveň o tuto bitvu usiloval i císař Valens, protože chtěl mít od nebezpečných gótů už konečně pokoj a ve velké bitvě je dokonale zničit. Karty byly rozdány. Ráno 9. srpna roku 378 vytáhlo římské vojsko z Adrianopole, kde v opevněném městě ponechalo trén, a císařskou pokladnu a zamířilo vstříc Gótům severý východním směrem. Pochodujícím legiím to trvalo poměrně dlouho a teprve kolem druhé hodiny odpoledne narazili legie na hradbu gótských vozů rozestavěných do kruhu. Gótové tam čekali na legie. V té době panovalo v okolí Adrianopole příšerné vedro a sucho. Menší potoky jako zdroje vody pro pochodující vojáky a jejich koně vyskali. Větší řeky byly daleko. A tak vojáci i zvířata ve zbroji trpěli vedrem a žízí. A aby toho nebylo málo, gotové navíc v dostatečné vzdálenosti od své vozové hradby zapálili suchou trávu a křoviny, což útrapy mužů i koní římských ještě zvýšilo. Římský předvoj pak zjistil, že gotů je oproti dřívějším informacím mnohem více jejich vůdce, ale ještě čekal na návrat jezdců, kteří byli na výpravě se zásobami a proto Fritigern poslal císaři hned dvě poselska, poselstva. Valens již v té době věděl o velké převaze Gótů a tak začal vyjednávat, ale gótští vyslanci jednání na schvál prodlužovali a to se pak nadlouho zaseklo při jednání o výměně zajatců. Císa se přitom natolik rozřílil, že začal vyhrožovat, což jeho tělesná garda pochopila jako rozkaz k útoku a vyrazila proti vozové hradbě. Střed a pravé křídlo římského vojska se k útoku připojilo, a to i přesto, že celé velmi silné levé křídlo teprve v pochodové, nikoli v bojové formaci k bojišti přicházelo. A boj tak začal, aniž by kterákoliv z válčících stran vlastně byla k bitvě připravena. Průběh bitvy na stínení moderními historiky se poněkud rozchází s popisem tehdejších historiků, protože v antických pramenech se uvádělo mnoho nejedno, nejednoznačných faktů, kdy jeden fakt popíral druhý. Podle převažujícího výkladu současného nejdříve proniklo římské jezdectvo na levém křídle Gótů do velmi těsné blízkosti jejich ležení a zatlačilo je až do úkrytu za vozovou hradbu. Jenomže právě v tuto chvíli se vrátili všechny tři velké jednotky jezdectva spící a potravinami gótů. a jezdci pouze vše odhodili tam, kde se nalézali a prudce schodu zaútočili s velikou převahou na římskou jízdu. Tu naprosto rozvrátili a obrátili ji na útěk. Pak se gotští jezdci byli tam však, spíše spojenečtí, jestli, jak jsem o to víš hovořil. Pustili do pěšího levého křídla legií, které se tam teprve formovalo a rázem se ocitlo bez jezdecké ochrany a jezdci tak velmi lehce vnikali do sevřených řech pěšáků a roznáželi zmatek a smrt. Takže se brzy celé levé křídlo rozpadlo na malé skupinky zoufale hledajících spásu ve zběstilém útěku. Pak se godská armáda pak celá gotská armáda drtivě zaútočila do nechráněného středu římské linie a i zde rozrušila jednolité řady legionářů. Takto líčí bytu někteří antičtí dějepisy, ale jiní vylíčili průběh bitvy jinak a to takto. To, co jsem říkal prvé, líčili někteří, jiní to líčili takto. Podle nich Nejdříve Gótská a Alanská jízda nejprve napadla římské jezdectvo na pravém křídle, na něž měla udeřit ze strany, anebo dokonce neočekávaně stílu. Musíme mít na paměti fakt, na kterém se shodli všichni dějepisy, a to, že Gótská a Alanská jízda byla pro zásoby, a proto Fritigern či jeho poselstvo tak prodlužovalo jednání, aby se jízda vrátila v čas. A pokračuje devastace římských legií podle tehdejší dějepis. Poté, co jízda rozprášila jezdectvo a levé křídlo, objela celé bojiště a podobným způsobem napadením stýlu zničila i pravé křídlo římanů. Godská pěchota v tuto dobu všechno sklendovala v krytu své vozové hradby. Když ale její velitelé viděli, jak úspěšně jejich jízda likviduje tu římskou, Godská pěchota opustila vozovou hradbu a čelně se vrhla na římskou pěchotu. Pak ale z vozové hradby vyběhly další a další oddíly a rozdělili se na skupiny, na dvě skupiny, a ty pak sevřeli římskou pěchotu z obou stran do naprostého obklíčení. Legionáři byli pak barbary natlačeni natolik k sobě, že se nemohli vůbec, že, že vůbec nemohli manévrovat a vést účinný boj. A tak se nezřídka stávalo, že legionáři umírali po nechtěném zásahu mečů vlastních spolubojovníků. To právě kvůli tomu nedostatku místa. Navíc byli římští vojáci již před vlastním bojem vyčerpáni dlouhým pochodem a vedrem a nedostatkem vody, takže se mnozí z nich hroutili z naprostého vyčerpání. Nicméně se legionáři, byť na pokraji zhroucení, tvrdě bránili až do pozdního odpoledne, spíše však do podvečera. Teprve pak došly legím totálně síly, šiky se rozpadly a vojáci začali prchat, co jim síly ještě zbývaly. Pro následování se změnilo i hned na strašlivý masakr, který ukončila až noc. Bylo to jednoznačné a naprosté vítězství Gótů a hlavně jejich velitele Fritigerna, který vymyslel a použil skvělou taktiku. Děsivý masakr byl ale velkou mírou způsoben i ohromnou chybou císaře Valenta, který po celodenním pochodu v šíleném vedru a bez pití pro vojáky i koně jednal tak, že vlastně vyprovokoval bitvu. Gotové tak neočekávaně zvítězili, když porazili elitní římskou armádu. Údaje o počtu padlých jsou dodnes předmětem velkých diskuzí. Amianus například uvádí, že si stěží jedna třetina Římanů dokázala zachránit život, z čehož vyplývá, že drtivá většina elitních vojáků nalezla v bitvě smrt. Mezi mrtvými bylo 35 tribunů a velitelů jednotek, včetně generálu Trajana a Sebastiana a hlavně v boji naleze smrt i sám císař Valens. Přesné okolnosti jeho smrti sice zůstávají neznámé, ale zřejmě zemřel mezi svými vojáky nedlouho poté, co byl během bitvy zasažen šípem. Tato verze je velmi pravděpodobná, na rozdíl od té, o které hovoří jiný antický historik, a ten říká, že těžce zraněný císař byl gardisty odnesen do nějakého stavení, které později obklíčili a zapálili gotové, aniž by vlastně věděli, kdo se skrývá uvnitř. Ta první verze je o tom šípu a zemření na, nebo z úmrtí na následky střelného zbranění šípem je pravděpodobnější. A jak vypadala situace po této naprosté římské katastrofě? Podívejme se na ní. A jako obvykle nedokázali gotové svého vítězství využít. Sice okamžitě po vítězství vyrazili proti Adrianopoli, ale s vysokými hradbami města si poradit gotové nedokázali. Obrátili se dokonce i proti Konstantinopoli, ale se stejným výsledkem. A navíc o tamto by byli zahnáni římskými posilami. Chtěli samozřejmě kořist a bohatství, jenomže to bylo ukryto v městech za pevnými hradbami a gótové nedokázali dobít ani jedno z opevněných měst. Jejich mohutná armáda se tak ani nedostala k obvyklým zásobám potravin. I ty totiž byly ukryty ve městech za pevnými hradbami. A tak gótům nezbývalo nic jiného, než drancovat venkov. Fritigern se sice snažil udržet vojsko pohromadě, ale to bylo složeno z více rok menů a nepodařilo se mu to. Vojsko se mu nakonec rozuteklo, což umožnilo římanům se z porážky zpamatovat. Východořímským císařem byl pak ustanoven Theodosius, ale hlavní slovo měl Gracianus, který Góty roku 380 porazil a o rok později vytlačil z římských provincií. Po letech válčení kdy při boji přišli o život nejen císař, ale i další vysocí generálové, včetně gótského vůdce Fridigerna, ale i obou velitelí Goj Gojtungů, uzavřeli 3. října 382 smlouvu, již byla válka ukončena. Ačkoliv byla tato smlouva hodnocená jako římské vítězství, ve skutečnosti to tak pravda nebyla. Podle této smlouvy zůstali totiž Gótové na původním římském území. Mohli si zachovat své kmenové struktury i náboženství. Byla jim poskytnuta půda, i když již nebyl žádný kmenový náčelník uznán za vládce všech Gótů. A na druhé straně museli odvádět své mladé muže povinně do římské armády, takže lze říci, že se jim dostalo jakéhosi poloautonomního postavení. Když jsem říkal, že římská byla rozdělena na východní a západní část, v roce 394, poslední císař celistvého, byť již správně rozděleného římského impéria Teodózius, za jeho španování bylo uznáno křesťanství za jediné státní náboženství, a tak, jak byli dříve pronásledováni první křesťané, byli za vlády Teodózia pronásledováni ti římané, kteří tvrdohlavě zachovávali náboženství předků, tedy pohanství. Inu, role se obrátili. V roce 395 velmi silná osobnost císaři Teodóziovi zemřela a nastal zákonitý rozpad říše. Říše římská byla rozdělena mezi dva jeho naprosto neschopné syny, tedy Teodózia a Honorius. To byl jeden z nich vládl na západě, Arkádiovi byl svěřen východ. Východořímská říše byla ekonomicky konzolidovanější, hustěji obydlená a vojensky poměrně dosti silná, takže bez problémů přežila stěhování národů. Naproti tomu západořímská říše neustále upadala, což započalo zmíněnou porážkou u Adrianopole a od té doby se cizí barbarské kmeny natrvalo usídlili na západořímském území začali útočit Germáni. Aby jim Řím mohl čelit, stáhl své legie od Rýna, který v roce 406 pak volně překročili kmeny Svébů, Vandalů a Alanů, od západu pak Galové a tyto kmeny během několika málo let naprosto rozvrátily římskou zprávu v Galii a Hispánii, zatímco přídy vzdálená Británie byla ponechána svému osudu a římské jednotky byly odtamtud staženy. V roce 410 pak dobili a vydrancovali řím Vizigóti, vedení velmi schopným náčelníkem Alarichem. A to prakticky podlomilo až neskutečně římskou morál. O několik let později byli sice vytlačeni Vizigóti z Itálie do Gálie, avšak ji stále představovali velké nebezpečí. Jiný kmen barbarů, známý Vandalové, pronikli až do Afriky tuto provincii, tedy provincii Afriku, dobili a zcela opanovali. A dokonce v roce 438 dobili a vyplenili natolik karka Tartago, že se z toho již nikdy nevzpamatovalo. A to ještě nebylo vše. V roce 455 vandalové opět dobili a tak strašlivě vydrancovali Řím, že od 18. století měl název tohoto kmene užití jen jako nadávku. A platí to prakticky dodnes. Vandalové jsou synonymem ničení. Kolaps západořímské římské říše měl celou řadu příčin. Konec koncu se o to historikové dodnes dohadují. Faktem a nezvratným je, že se postupně římské území měnilo na celou řadu menších germánských království, zcela nezávislých na Římu. Hlavním důvodem však byla takzvaná barbarizace římského vojska. Jelikož se mladým římanům do armády vůbec nechtělo, byla nakonec římská armáda tvořena z rozhodující většiny germánskými žoldnéři. A je známo, kdo má armádu, má ve svých rukou moc. Jak mohl Řím disponovat armádou, kterou sice platil, ale byla germánská, a to včetně velitelů? Pokud tato armáda při jakékoliv akci vymyšlené Římem nedostala povolení od germánských náčelníků, tak tato římská armáda, tvořená germánskými legionáři, do té akce vůbec nešla. Navíc byrokraté v Římě většinou ze starých patricických rodů vypisovali tak vysoké daně, že především venkovské obyvatelstvo je prostě neplatilo. A tím se zároveň vytravitila jakákoliv autorita samotného Říma. Jakýsi poslední záchvěch někdejší římské velikosti se sice objevil v roce 451. To římané, ale ve spojení s Vizigóty, pod vedením skvělého římského vojevůce Flavia Aetia, porazili huny vedené Atilou v bitvě na katalánských polích. A jelikož to byla a je velmi známá bitva, tak se na ní podíváme společně podrobněji. Tato bitva byla také poprvé nazývána bitvou národů, Stala se 20. června roku 451. A proč bitva národů? Posuďte sami. Ve vojsku hunského vládce Atili, který byl též nazýván byč boží, byli vojáci těchto kmenů, samozřejmě hunové, pak ostrogoti, herulové, skyrové, gepidové a mnoho dalších a dalších menších kmenů. Na druhé straně proti ním stálo římské vojsko, kde kromě rodilých římanů byly i tyto kmeny. Vizigoti, Alanové a Frankové. Velitelem byl, jak jsem říkal, Říman Flavius Aetius. Těch menších kmenů byla ale celá řada na obou stranách. A tak je nebudu všechny vyjmenovávat. Stejně tak jako jejich jednotlivé vládce. Pro naši potřebu stačí vrchní velitelé. O obytě samotné ani o přesné síle vojsk mnoho informací nemáme. A Atila s největší pravděpodobností disponoval až 50 tisíci muži, Etius, Flavius, dokonce až 80 tisíci muži. Stejně tak nejsou známy ztráty. Jen u Hunu se uvádělo, že bylo zabito mnoho tisíc z nich. A nyní se podívejme na to, jak mají historikové těžký chléb. Současníci, alespoň někteří, psali o tom, že Etius měl více mužů, ale na druhé straně ten letopisec uváděl, že kvůli menšímu počtu vojáků zvolil Etius defenzivní taktiku. Tak, aby se v tom čerty znal, že? A zase zasáhla do bitvy i politika. Jeden ze spojenců byl král Vizigotů Teodorych I. Ten, aby se ujal vlády, dal v roce 453 zavraždit vlastního bratra Torismunda, který měl na trůn větší nárok. To ovšem Římanům nevadilo. Kolikrát se něco podobného v historii Říma přihodilo, že? Jenomže tenhle král nepokrytě usiloval o samostatnost vizigótů bez nadvlády Říma. A toto již Etiovi vadilo. Když Hunové, lepe řečeno Hunská armáda, překračovala řeku Marnu, byl proti ním poslán právě Teodorik z Vizigóty, aby jim v tom přechodu zabránil. A u se strhla velmi krvavá bitva. Kdyby tam byl Etius, poslal posily, mohl být Atila poražený tam, Jenže Etius to neudělal. Chtěl, aby byli vizigoti co nejvíce oslabení, pokud možno, aby jich bylo co nejvíce pobyto. Proto je nechal na pospas velké přesile hunského vojska. Splnilo se mu to. Bylo tam u té Marny pobito velmi mnoho vizigorských bojovníků a v bitvě padl jejich král Teodorich I. Nakonec zbytek Germánů z bitvy u Marny uprchl pod vedením Teodorichova syna Torismunda. A pak se Attila, jeden z nejlepších vojovůců historie, dopustil téměř školácké chyby. Možná vyplývala tato chyba z mnoha předešlých vítězství či dojmu že hunská armáda je neporazitelná. Kolik vojevůdců již na tuto chybu doplatilo. Unavené hunské vojsko okamžitě po bitvě z Germány u Marny, tedy z Vizigóty, napadlo odpočaté a připravené vojáky Étia. A připravil se na ně dobře. Jakmile hunská armáda zaútočila, z obou stran, od první do jejich poslední řady, je začali masakrovat ukrytí a přesně mířící římští lukostřel. Mezi huny zavládla panika. Když do toho na ně zautočila opět z obou boků strašlivá římská jízda. Hunově měli přímo katastrofální ztráty. Ale přesto se nevzdali a rvali se dál. Ale potom se Torismundovi podařilo schromáždit zbylé germánské vojáky, tedy vizigóty, a zautočil na Huny dolů z kopce a ještě navíc z jejich vlastního týlu. V této době byl hunský vládce Atila lehce raněn a byl svou gardou odvezen do bezpečí. S ním se stála jen malá část jeho armády. Většina jeho vlák, vojáku se Skotle, který na ně připravil vojevuce Etius, vůbec nedostala a byla zmasakrována. Jak jsem mi říkal, o počtech padlých nemáme hodnověrného svědectví. Například byzantský historik Jordanes, ale byl ostrogotského původu, uvádí, že padlých hunů bylo přes 165 tisíc, což je naprosto nerealistické číslo. Ovšem my již víme, že mnoho antických historiků rádo přehánělo ve svůj prospěch. Proto se hovoří o neznámém počtu padlých této bitvě. Tato bitva byla posledním velkým vítězstvím západozímské říše. Porážka Atilu od dobyvatelských choutek ale neopustila. A již o rok později Atila opět s velkým vojskem vpadl na Apeninský poloostrov a vydrancoval samotné jádro říše. Od naprostého zničení Říma Řím, zachránila od naprostého zničení jenom nečekaná Atilova smrt v roce 453 a po jeho smrti se jeho velká říše naprosto rozbala rozpadla v obvyklých a zuřivých bojích o moc jeho následovníků. I po této porážce nájezdníků v podání hudů západořímská západo říše nezadržitelně spěla k zániku. Ve správních úřadech se stále více prosazovali cizinci, většinou Germáni. Všechno vyvrcholilo v roce 476, kdy Germán Flavius Odoaker s největší pravděpodobností pocházel z kmene Herulů, i když někteří tédejší letopisy uváděli jeho příslušnost ke kmeni Skyrů, tak tento Flavius Odoaker sesadil císaře Romula Augusta, což je historiky považováno za okamžik zániku záparořímské říše, protože Odoaker byl Germán, posledním hodnověrným císařem, Západořímské říše, tak byl Julius Nespos, jenž zemřel v roce 480, ale již dlouho nevlád byl odstaven. Odoaker se sám snažil interpretovat sám sebe jako germáda ve službách Říma a svou vládu označoval jako zprávu ve jménu císaře v Konstantinopoli. Ale faktem je, že se západořímská říše tímto rokem stala spíše germánským královstvím. Vždyť i nástupce k Odoakera, ostrogotský král Teodorich Veliký, byl Germán a marně se snažil získat uznání východozimského císaře. Východozimský císař Teodorycha nikdy za krále Říma neuznal. Od těchto dvou germánských králů Itálie, neboť oni vládli již pouze v Itálii a nikoliv na celém někdejším římském impériu, to už neexistovalo, takže přestala existovat tisíciletá římská říše, která byla v době svého vrcholu největším státem tehdejšího světa. Východořímská říše existovala déle. Ovšem v roce 640 se postupně stala někdejší východořímská říše říší byzantskou. A ta trvala potom až do 15. století, než ji zničili totálně a navždy muslimové. Poměrně obsáhlé líčení římské říše je tedy u konce. A nyní se podívám na velice zajímavý, záhadný a poměrně málo známý kmen, spíše etnikum, a tím etnikem byly etruskové. Centrum jejich osídlení se nacházelo v Etrurii, to je bylo na území dnešního Toskánska v Itálii. Jako svébytná kultura existovali Etruskové již od 8. století před naším letopočtem a svého vrcholu dosáhli kolem 4. století před naším letopočtem. Řekové Etrusky pojmenovali Tyrénojí a od tohoto řeckého názvu byl odvozen i název moře, tedy tyrénské moře. Původ Etrusku ale není dodnes zcela objasněn. Již od starověku se lze setkat s různými hypotézami. Ale hodnověrně dokazatelná není ani jediná z nich. Současné archeologické výzkumy totiž některé z hypotéz naprosto vyloučily, a na druhé straně tyto výzkumy přispěly k dalším a novým hypotézám původu Etrusku. Archeologové a historikové pokládají otázku původu Etrusku za významnou. Ovšem do dnešního dne se jejich původ nedal zcela jasně určit. O to více je to záhadné etniku. Existují tedy dnes dvě základní teorie, které zahrnují hypotézu o přistěhování etrusků z Malé Ázie. To je jedna hypotéza. Ale ta druhá má více přízniv. A tato druhá hypotéza tvrdí, že etruskové odnikud nepřišli, ale jsou původní obyvatelstvo na tomto italském území. Na obě tyto hypotézy se podívám podrobněji. Ale ještě před jejich rozvinutím je nutné podotknout, že již v 8. století před naším letopočtem byli Etruskové vynikajícími mořeplavci, mající své písmo, o čem svědčí tisíce vytesaných etruských nápisů, nacházejících se po celém středomoří, Znovu v v 8. století před naším letopočtem. Úpadek Etrusků pak zavinili Římané, když je soustavně poráželi a zabírali jejich přístavní města ale nyní k oběma velmi důležitým hypotézám o původu Etrus. Když se podívám na hypotézu přistěhování z východu. Podle legendy popsané Herodotem přišli Etruskové z Lídie, což byl historický stát Malé Ázii. to spíše, zvyky lídijského obyvatelstva jsou podobné řeckým. Na rozdíl od řeků však podrobují své dcery prostituci. Byli prvními, kdo podle našich znalostí používali zlaté a stříbené mince jako platidlo a prodávali prostřednictvím všeobecně rozvinutého malou obchodu. A podle toho, co sami o sobě tvrdí, stáli u zrodu her, které jsou oblíbení lidýskou a řeckou populací a jejichž počátky spojí s obdobím dobývání etrurie a na jiném místě Herod to spíše. Toto je pří, jejich příběh. Jejich král rozdělil obyvatelstvo do dvou skupin. Každá z nich potom tahala los, aby jedna zůstala na území Lídie a druhá zemi opustila. On sám byl tím, kdo losoval a komu bylo určeno zůstat. A jeho synu Tyrhénovi bylo losem stanoveno odejít. Jejich cesta je zavedla do Umbrie, kde založili svá města a žijí dodnes. Nenazývají se již lidijským obyvatelstvem, nýbrž používají názvu Tyrhénové, podle jména králova syna, který je sem dovedl. A potvrzení této hypotézy a herotova tvrzení archeologické nálezy. Na ostrově Lémnos, který je součástí řecké prefektury Lesbos, byly nalezeny za nápisy neřeckého původu. Někteří badatelé je datují do 6. století před naším letopočtem a považují za etruské, čímž potvrzují Herodotovu hypotézu příchodu etrusků z východu. První přistěhovalecká vlna směřující do dnešního Toskánska je podle jejich názoru datována do období kolem roku 1000 před naším letopočtem. Tuto hypotézu potvrzují i podrobné rysy etruštiny s jazykem mluveným na ostrově Lémnos, který byl identifikován díky nálezu náhrobní stély. Nápisy na ní vykazují řadu podrobností s ranou etruštinou. A to ještě není vše. V uměleckém zpracování etruské keramiky, která se našla v prvním tisíciletí před naším letopočtem, je značně ovlivněna orientálním stylem ale lze v něm sledovat fascinující podobnost se stylem lídýským. A nyní se podíváme na druhou hypotézu. A to o domorodém původu Etrusku na území Itálie. Tato teorie vychází z toho, že etruská kultura se vyvinula u kmenů původně osidlující střední Itálii. Etruský jazyk je podle ní určitým předindoevropským jazykem, který se ocitl v izolaci kvůli pozdějším přistěhovaleckým vlnám italických indoevropských kmenů. Vysoká úroveň etruské kultury a umění se přisuzuje skutečnosti, že Etruskové byli začleněni do tehdejšího středomořského obchodu od počátku 8. století před naším letopočtem, ve kterém ale dominovali Řekové a Féničané. Hospodářský a kulturní vývoj potom urychloval hojný výskyt železné rudy a její intenzivní využívání právě Etrusky. Podle nejnovějších poznatků o tehdejších pohřebních rituálech se také prokazuje, že mezi praktikami rané vilanovské kultury, to je kultura, která je přiřazena k etruskům, u etrusků nebyly významné nesrovnalosti, lépe řečeno, na sebe prakticky navazovaly. Jinak vilanovská kultura se rozvíjela na území dnešní Itálie a představovala v tomto regionu nejstarší kulturu doby železné. Nejstarší nálezy jsou datovány kolem desátého století před naším letopočtem. A právě zejména na severu Itálie můžeme pozorovat, například kolem dnešního města Boloňa, plynulý přechod vilanovské kultury k té etruské. Tuto teorii podporoval například další skvělý historik Dionysios z Halikarnasu, který již tehdy prohlásil, a to bylo kolem roku 40 před naším letopočtem, etruský označil etrusky za původní obyvatele Itálie, kteří, a nyní citují Dionysia, sami se nazývali Rasena a byli součástí starověké skupiny obyvatel, které se nepodobají žádnému jinému národu, co se jejich jazyka, způsobu života či návyku týká. Konec citace, citace Dionysia a je na okraji. Římané nazývali etusky názvem indigeni, tedy domorodci, kterým označovali kterým označovali, kterým označovali kterým původní obyvatelstvo v určité zemi. A nyní si to všechno spojíme. Dnešní věda již nakladá hlavní důvod na otázku jejich původu. Pravda již zřejmě nikdy na světlo světa nevýjde. Ale hlavně se ptá na to, co stálo u vzniku jejich společenství. Všeobecně se přitom vychází z předpokladu, že na počátku stálo prastaré původní obyvatelstvo Itálie, u kterého se zhruba do roku 1000 před naším letopočtem vyvinulo usedlé zemědělství. Tito lidé byli také zároveň konfrontováni s vlivy okolních národů, z nich je nejvíce ovlivnili mykenští a féniští mořeplavci z východu, a indoevropské italické kmeny ze severu. A ze všech těchto vlivů pak vznikla ona vzpomínaná Vilanovská kultura. Tito lidé se pak spojili s migrační vlnou, byť nepříliš početnou tyrénského obyvatelstva z Malé Asie, které splynulo s domorodým s obyvatelstvem, a takto vznikl etruský nárok, národ. A je to. Podle této hypotézy, a syntézite jsou tedy pravdivé obě hypotézy, neboť se fakticky spojily. Ale pojďme ještě dále. Podívat se na to, jakým národem vlastně etuskové byly. Máme k dispozici několik zajímavých nálezů. Například v egyptské vesnici Der el Medina, kde ve starověku žili řemesníci pracující na hrobkách faraonů, pyramidách, v údolí králů, v období Nové říše zachycující vítězství Ramese III., ten vládl mezi lety 1183 až 1152 před naším letopočtem. Na takzvanými mořskými národy, co zvítězil, se objevuje jméno Turša. Zřejmě se jednalo o jinou podobu jména Tereš, která již byla dříve na náhrobku faraona Marenopta, který vládl v letech 1213 až 1203 před naším letopočtem. Podle názoru badatelů může toto pojmenování také znamenovat, znamenat Tarusias, čili chetické město Troju. Tak se nazývalo chetický město Troja. Zatím se ovšem nikdy nenašla spojitost mezi libýským tažením faraona a trojskou válkou, která, jak víme, probíhala která, jak víme, probíhala na konci 12. století před naším A teď přijde to nejzajímavější. Na těchto archeologických nálezech se objevují jména prokazatelně etruská. Jak se tam dostala? Do Egypta. Jelikož je nejpravděpodobnější hypotéza, že etruskové byli mořským národem, tedy námořníky a obchodníky cestujícími po tédejším známém světě, je velmi pravděpodobné, že si brali za manželky i ženy, pocházející z okolí nebo ze zemí, které navštěvovali, stejně jako ženy hostitelských národů, Což se projevilo příbuzností zjištěnou analýzou DNA. Rovněž se uvažuje, že část uprchlíku z Troje našla exil právě v Etrurii, tedy u Etrusků, což by mohlo vysvětlovat časté variace v jejich jménech. Vědci nemají žádné důkazy o tom, jakým jazykem trojané mluvili. Ale je docela možné, že nakonec spinuli z Etrusky a stejně jako etruské. Etruskové později naprosto splinuli z Římen. A nyní se dostávám k tomu velice zajímavému poznatku. Již jsem říkal, že etruská civilizace byla z archeologického hlediska nazývána vilanovskou populací. Z nových výsledků provedených genetických výzkumů věci odvozují, že vilanovská populace, tedy etruskové, pocházejí, a teď poslouchejte, ze střední Evropy. Zdá se, že v jejich případě se jedná o odnož kultury popelnicových polí, což byla kultura vyvíjející se na území střední Evropy v pozdní době bronzové, tedy v letech 1300 až 750 před naším letopočtem. Tato kultura tak byla nazvaná proto, že ty lidé měli v rozšířeném zvyku ukládat popel ze do zvláštních uren a zahrabávat je poté do země. Po této kultuře následovala mohylová kultura, na kterou navazovala známá kultura Haštacká. Podle archeologických nálezů tak lze vyvozovat, že Vilanovská etruská kultura byla vytvořena migrujícími Kelty, ale také dost možná Slovany, o kterých se mnozí historikové a archeologové domnívají, <kly> že byli původním obyvatelstvem naší kotliny a nikoli v národem přišetším. Je tudíž docela možné, nikoli však prokázané, že Etruskové mohli mít částečně i slovanský původ. A teď další zajímavá fakta. Pokud by starověcí Etruskové měli přijít do Itálie ze Sední Evropy, tedy i od nás, nejspíše by k této migraci muselo dojít podstatně dříve. A existují o tom dokonce i fakta, která tuto teorii podporují. Je to ovšem pro lajka hůře pochopitelné, nicméně se to pokusím vysvětlit. Jenomže to vysvětlení a další osudy této velice zajímavé kultury si ponechám opět až na příští neděli.